Dobrý den. Dnes si připravíme špízy z mletého masa se slaninou, zelenou, špenátovým salátem a pečenou paprikou. Jako první dám píctu papriku. Jednoduše vezmu celou červenou papriku, kterou takhle zakápnu olejem a dám jí píct na 185 stupňů, trvá to zhruba 25 minut, takže to bude to první, co teďko udělám. Mám tady mleté maso, budu postupně přidávat oregano, mletou papriku, červenou cibuli, petrželku, česnek a samozřejmě sůl a pepř. Všechno dobře promíchám. Aby to maso drželo opravdu dobře při sobě, tak je dobré použít ruku. Pro trochu pikantnosti přidáme ještě pálivou papričku. Z takto připraveného mletého masa, ochuceného, si připravíme špízy. Hned vám ukážu jak. Mám tady slaninu a na každý plátek té slaniny dám část toho mletého masa. Udělám si takovéhle závitky. A jednoduše takhle postupně budu napichovat zeleninu a jednotlivé šišky. Mám tady papriku, cibuli, rajčata, takže takhle postupně se mi vytvoří špíz, který potom opeču na grilovací pánvi. Takto připravené špízy opékáme na té grilovací pánvi. Rozehřejeme. Vzhledem k tomu, že tam máme slaninu, tak bych ani nedával olej, ono to potom zbytečně moc kouří a ten olej se i přepaluje. Vyzkoušíme už tu teplotu. Perfektní. A počkáme, až se nám špízy hezky propečou. Mezitím si připravíme ty ostatní složky tady toho pokrmu. Bude to v prvé řadě ten salát a potom také opečená, smažená tortilla. Nakrájím trojúhelníčky a usmažíme v oleji. Vyzkoušíme, jestli tady mám ten olej dostatečně horký. Ano. Špízy už můžeme určitě pomalu otočit. Předáme na menší plamen. A pomalu dopečeme. Jako další si připravíme salát. V první řadě dressing. Máme tady řecký jogurt, do kterého dáme česnek, čerstvou mátu, tak jak to správně známe z Řecka z dovolené, tzatziki, řecký jogurt s okurkou, s česnekem, mátou. Je na to samozřejmě taky mnoho receptů. To tomu hned náš dnešní dressing na náš špenátový salát. Dáme ještě trochu citronové šťávy. Samozřejmě osolíme. Opepříme. Jako další je naše pečená paprika. Pečená paprika je nejenom už upečená, ale také odpočatá. Dáme ji tedy do plastového sáčku. Tady do hluboké misky dáme listy čerstvého mladého špenátu. Přidáme pečenou papriku. Sýr feta. Ten stačí takhle nalámat, nemusíme ho krájet. Nakonec zakápneme trochu olivového oleje. Trochu čerstvého pepře. Tak, jak můžete vidět, máme už skoro hotovo. Máme tady ten špenátový salát se sýrem feta, pečenou paprikou. Máme tady jogurtový dressing s mátou, česnekem a citronovou šťávou. Máme tady smaženou tortilu. A samozřejmě nesmíme zapomenout na naše špízy. A máme hotovo. Tak já doufám, že vás tady ta vzpomínka na řeckou dovolenou zaujala, že si tady to jídlo vyzkoušíte a bude vám chutnat. Děkuji a přeju dobrou chuť.